Jsi tak křehký a citlivý. Tvoje jemná kůže se ještě neumí sama bránit. Je tak tenká, že do ní pronikne vše, co se jí dotkne. Jsem tady proto, abych tě chránila. Pomáhá mi v tom přírodní kosmetika. Měsíček v baby produktech je totiž v souladu s přírodou. Poskytuje tak tvoji pokožce optimální ochranu a přirozenou péči. Já jsem totiž tvoje máma a navždy tě budu chránit dotekem. Veleda, to nejlepší z přírody pro vaše miminko.